No, kocour, opičák si vlezl do ledničky. Normálně. Už tam chvilku je. Hele, kocoure, otvírám, jo, tak bacha. No vidíš, už tam není ten zámek, není? Vylez ven, hned. Nebo tam zmrzneš. Tak. No vidíš, jak ještě tady podjela noha. Dívej, takový by nesmě tady děláš furt. A jak tě prosím tě tohle mohlo napadnout, mě vysvětli. Řekni mi jako kocoure, jak tě mohlo napadnout vlez do té ledničky. Co? Bylo to tam dobrý? Co? Jaký to tam bylo v ledničce? Řekni. Co? Ne, neřekneš. No, tak já už musím stejně letět. Hele, tohle to jsem opravdu ještě neviděl teda. Takhle. Kristova, ty jsem ještě něco žral tady, myslím dole, ne? Nebo co jsi to tam proved? Nic, konec zvanec, musím letět. Tak, řekni ahoj Jarišovi, kocoure, no vidíš, jak to pěkně umí říct. Tak jo. Tak, konec, zvonec.